Ráda byla zahájena škola, to bylo oficiální a tady je úplně jiná sláva. Tady je něco pro děti, co bude sloužit. Takže jsme se sešli, abychom otevřeli slavnostně 1.9. naši dráhu, která se jmenuje Pump Track. Ve skutečnosti to je malá bikrosová dráha se spoustou kopečků, zatáček. Vybudovala se proto, abyste měli ve svém volném čase co dělat. Jezdit, trénovat na kole, zatáčet, skákat a všechno možný. Takže to dneska budeme se tady učit a dáme to do provozu. Autorem je Michal Mároši, které za chviličku mu předám slovo a který vám do toho řekne svý odborný, protože já na to taky budu jezdit asi poprvé. Kdo to trošku zná, tak Michal Mároši je náš slavný závodník a sjezdář na kole, který do Čech přinesl právě to, že se jezdí z kopce na celoodpružených kolech, že se jezdí věci, které byste vůbec nevěřili, že jdou na kole sjet. A tohle je začátek, jak se to naučíte. Mám slovo paní starostce. Já vás tady vítám. Je obrovskou potěchou pro naše oči sportu milovné, že tady vidím tolik dětí a tolik lidí, kteří se chtějí do toho pustit, který to takhle nalákalo. Ráda bych k tomu řekla několik věcí, jak to celé začalo. V podstatě jakýmsi původním plánem bylo vystavět v Mladých Bukách něco pro děti staršího věku, aby se tady trošku vyřádili, protože přece jenom dětská hřiště, která tady stojí, jsou spíše pro naše škvrňata. A ty větší děti je čím dál tím obtížnější, a o tom jsem mluvila už dnes ráno při zahájení školního roku, obtížnější dostat prostě ven od displejů, aby dělali něco, co je baví. A pokud možno, možná i neorganizovaného, prostě aby tam nebyla ta povinnost a také pro leckteré rodiče je zátěž to platit, takže v podstatě i neplaceného. No a bavili jsme se o tom, co udělat. Padaly různé návrhy, padal samozřejmě skatepark, který by si pládež přála. Nicméně skatepark je náročná záležitost, poměrně dost hlučná, finančně obtížná pro obec. A tak jsme hledali, až jsme se inspirovali v podstatě v Peci pod Sněžkou, kde udělali malinký pump track. A objevili se nadšenci, kteří řekli, hele, tohle by bylo dobrý u školy, tak zkusme to udělat. A musím říct, že to byl nápad, který se hrozně rychle uchytil a zjistili jsme, že v podstatě ta investice není tak velká, realizace je v podstatě velmi rychlá. A já jsem se obrátila na storisty různých obcí v České republice, kteří už to v minulém roce nebo v minulých letech realizovali a musím říct, že ty zkušenosti s tím byly více než pozitivní. Takže proto jsme do toho šli a já pevně věřím, že prostě těch dětí tady bude přibývat, že se to bude využívat, že tady nebudou žádné úrazy, aspoň doufám, takže doufám, že tady uvidím děti v helmách, v každém případě. No a už tady hovořil o tom pan ředitel školy, škola se toho ujala, bude to mít ve své správě. Zároveň už předem upozorňuji, že na pump track jsou namířeny kamery školy, takže budete sledováni, aby se tu něco nedělo, ale nicméně. Takže užijte si dnešní den, vyšlo nám krásné počasí a já už předám slovo osobě nejpovolenější a to je Michalovi Márošimu. Takže já vás všechny zdravím. Děkuju jak panu řediteli, tak paní starostce za to, že měli takhle skvělý nápad udělat trať pro kola jakýhokoliv typu pro děti, protože to, co se v mládí naučí, jak se říká, přesně tak. Takže v podstatě tady pump track vznikl před pár lety. Je to trať, na který se učí rovnováze, nějakým pravidlům, jak ovládat kolo, v podstatě takový ten základní, jednoduchý typ ježdění. Samozřejmě se dá na tom spadnout, zranit a tak dále, proto je důležitý dodržovat jakýsi pravidla, který teď momentálně vidím, že teda vůbec nefungují, protože tím samozřejmě děti ještě nejsou obeznámeny, ale je třeba dodržovat jakýsi rozestupy a tak dále, který se samozřejmě mohou dočíst tady na tabuli, která bude v zápětí vyvěšená. Bude ta jízda mnohem plynulejší a dokonce ty zkušenější jezdci pak už v té dráze dokážou jezdit bez šlapání a využívat jenom vlastně těch poulí k tomu, aby zrychlovali.